No, tak tohle bude jednoduchý, to bude v pohodě. Pojďte, ještě, to je stvák. Maria, proč, ale, proč mě? Ne. No, tak je tam obrázek, no, nádhera, opravdu. Jinečko. A to si dáme do nosu jinečko. Uvisíme tam zrcadlo. V pohodě, ve v klidu. Zase se to... Jezus Marianne! To nebudu prostě stávat ty rolety, nebudu to dělat. Na ta se semka, tak... A šup, cak, hehe. To spadlo na zem, to je rozbitý. Je to opravdu, jo. Já to prostě nechci dělat už, já to nebudu dělat. To je prostě, už to je prostě, no tohle to. Čau miláčku, už jsem doma, ahoj.